Český pohár horských kol zná své vítěze. V Peci pod Sněžkou se 18. září 2010 poprvé jela finále všech 3 disciplín. Cross country, fourcrossu i downhill sjezdu. V loni se na sjezdovce Bramberk jel jen závěr seriálu sjezdových závodů. Rozšířením záběru i o 2 další disciplíny se Pec snaží dát najevo, že má na to, aby organizovala mistrovství světa. Závěrečný podnik se jede za double body, proto mohl závod pěkně zamíchat prvními příčkami poháru. Zbrusunovou 5kilometrovou trať s převýšením 400 metrů připravil bývalý mistr republiky a organizátor závodu Jan Slavíček. Světovou špičku v mountainbike cross country Jaroslava Kulhavého ale nezaskočil. Český pohár odjel stylem 5 závodů, 5 vítězství. Tady musím říct, že to bylo úplně něco jiného a ta trať byla perfektní. Sice jsem ji poznal až ráno, což bylo trošku pozdě, jsem zjistil, ale líbilo se mi. Fourcrossovou trať postavil trutnovský reprezentant Přemek Tejchman. Vím ty záludnosti, které jsem udělal na lidi, ale tak pár jsem jich nevyhl teď v kvalifikaci, takže jsem se tam hodněkrát vyškolil sám sebe, takže trať je těžká, hrozně dlouhá. Člověk si od půlky říká, už by to chtěl konec a ta nejhorší pasáž, která je dole, jak ho furt ještě čeká. No. V tomto závodu se jednalo o souboj 2 jezdců. Kamil Tatarkovič vyhrál kvalifikaci, ale úřadující mistr světa Tomáš Slavík se rozhodně nechtěl vzdát. Oba 2 jezdci měli na účtu už 1 vítězství v poháru a proto pro ně byl závod v Peci rozhodující. Je výborná, Přemek udělal dobrou práci, je tam pár kosmetických vad ještě, jakožto třeba startovní rovinka, ale jinak zbytek tratě, jak už jsem říkal po prvním tréninku, to opravdu jedna z nejtěžších tratí, co jsem kdy jel. Hodně na prudkém kopci, jsou tam všechny prvky přes kameny, přes plochý zatáčky, hlavně v cílové části jsou tam obrovský skoky, které přilákaly spoustu diváků. Myslím si, že je to výborná trať a 100% srovnatelná s tratí světového poháru. Po pádu na startu se vyřadil autor trati Přemek Tejchman a další závodník Petr Milnaus. Cílovou pásku jako první protrhl Tomáš Slavík a stal se tak absolutním vítězem českého poháru ve své kategorii. Pro televizi ES Denisa Gumbírová.